Ahoj, tady Matouš a zdravím vás z Rubikonu. Pojďme se podívat na nový Warhammer Terrain. Z nové edice jsme nadšeni a proto jsme pro vás připravili 3 druhy bází pod terén, neboli tzv. Area Terrain. Všechny jsou vyrobeny z takzvaného mousepad materiálu, který má mnoho výhod. Tohle je první verze, je to univerzální sci-fi podlaha, která pasuje na spoustu sci-fi ruin a myslím, že vypadá skvěle. No a dále tady máme univerzální oboustrannou verzi. Z jedné strany středověký vzor, z druhé strany sci-fi. Opět mousepad materiál, který má spoustu výhod. Tahle verze výborně pasuje našim gotickým ruinám. Na závěr moje nejoblíbenější. Obě strany jsou sci-fi téma, využili jsme design oblíbených Fallout, Zone podložek a Cyberpunk a pasuje skvěle k jakémukoliv terénu. Nemůžeme se dočkat, až tohle všechno dáme na stůl a zahrajeme si poprvé 11. edici. Zatím můžete objednávat na našem webu nebo se stavte do Rubikonu, podívat se na ně, už tady několik máme k dispozici. Mějte se.